Dobrý večer, vítám vás na pozápasové tiskové konferenci zápasu FC Viktoria Plzeň MFK Karviná. Mezi nás dorazil trenér Josef Mucha, kterého poprosím o zhodnocení utkání a potom dostanete prostor pro vaše dotazy. Trenére, prosím. Dobrý večer. Tak my jsme jeli do Plzně odehrát dobrý zápas, chytit, možná bych řekl, sebevědomí na ten konec soutěže. Chtěli jsme samozřejmě překvapit, byli by to překvapení, kdyby za to něco uhráli, ale byli jsme na to připraveni. Chtěli jsme využít nějakého protiútoku, bylo nám jasné, že musíme střelit gól, pokud tady chceme uspět. To se nám bohužel nepodařilo. V první poločase jsme tam měli minimálně šanci, možná jednu střelu a Plzeň nás, Viktorka nás přehrávala v kombinaci a vytvořili si spoustu šancí. My jsme to přežili, ty šance, kdy jsme to zblokovali, spoustu střel a takovou obětavostí jsme to uhráli. Bohužel Tomáš Hořava tam jednu pěknou střelou vlastně poslal Viktorku do vedení, to jsme neubránili tam po akci z naší levé strany, ale my, co jsme se nám nabízeli protiútoky, nebylo jich moc, byly možná 2-3, když jsme tam šli 3-1, pak 3-2, tak jsme to bohužel nevyřešili. Druhé poločas jsme chtěli vstoupit, hrát za zabezpečení obrany, stejně jako první poločas, ale Viktorka nás tam na začátku do poločasu přikovala k vápnu a díky brankáři a stoperům, kteří tam zblokovali, říkám, několik střel, jsme to zvládli a čekali jsme na svoji šanci. Bohužel měli jsme jich minimálně, když jsme měli nacentrovat, tak jsme to nezvládli a spoustu míčů, ať už v první poločase nebo v druhém poločase, jsme odevzdali takový lehký volné na volného. Hlavně se vrátím k tomu prvnímu poločasu, kdy jsme v tom přechodu dvakrát, třikrát jednoduchou přihrávku zkazili a v druhé poločas to stejné, to se nám nepodařilo dohrát nějaký break, nějakou rychle dohrát nějakou akci, bohužel. Pak už jsme čekali, že Viktorka, nasadili jsme hráče přesně tak, jak jsme to měli v plánu a čekali jsme na tu šanci, která možná tam přišla, nějaké ze standardky jsme tam měli nějaké šanci, ale bohužel se nám nepodařilo střelit gól. Viktorka nás ke konci strstala tady z breaku, takže žijeme s prázdnou, ale věříme, že nás čekají další zápasy, které zvládneme lépe. Děkuji. Poprosím vás o případné dotazy. Prosím. Jakub Konečný, Sport. Pane Mucho, vy jste bodovali v Liberci, v Olomouci, byli jste nebezpeční, třeba i na Slávii. Dneska jste prakticky nebezpeční nebyli. Je to už třeba i tím, že na to muselo doléhá ten boj o záchranu, že se v té tabulce pomalinku sunete níž a níž? Tak možná je na tom něco pravdy, ale myslím si, že nemáme mužstvo, které by se mělo, kdybych to řekl, podělat z toho, ale samozřejmě je tam takových v té přechodové fázi nepřesností, jak jsem řekl, v tom prvním poločase tam jdeme 3-2, ani nevystřelíme, je to takové šanci, těch brojků není moc, ale my jsme to bohužel dneska nezvládli, já říkám, spoustu lehkých přihrávek, když jsme v té přechodové fázi tam ztratili, jo, takže to nás nedostává určitě do pohody, ale jestli na mužstvo leží deka, až tak si to nemyslím. Myslím, že i na Slavii jsme odhráli dobrý zápas, ale nechci říkat, samozřejmě jsou v té lize hodně překvapivé výsledky. My samozřejmě i na Slavii jsme odhráli dobrý zápas, ale na 0-0 se hrát nedá, to souhlasím, to musíme být víc nebezpeční. Určitě musíme být víc přesnější, možná rychlejší dopředu a víc nebezpeční, ale nechci, bych to řekl, že nás čekají soupeři, kteří jsou nám blízko v tabulce a to jsou pro nás důležité zápasy, důležitější zápasy. Bude právě hnedka ten další zápas s Duklou, takový zápas o život pro vás? Asi jo. Myslím si, že bude samozřejmě, tak to je pro nás klíčový zápas, protože my jsme měli to byl zrovna zápas, jsme těch šancí měli spoustu a když jsme hrali doma s Teplicemi a neproměnili jsme je, ale teď se musíme připravit na další zápas a to bude pro nás moc důležitý zápas, moc.
Jestli ještě můžu, jak teda se z hlediska boje o záchranu koukáte na dnešní výsledek Baníku s Ostravou, kdy vlastně tou výhrou on se dotáhl na vás? Asi vás moc nepotěšil, počítám. No tak je to náš konkurent, samozřejmě boj o záchranu, ale my ještě Baník máme potom předposlední kolo doma, takže to se bude možná rozdát v tomto zápase, ale my to neovlivňujeme, my se díváme na svoje výsledky a Baník ten zápas zvládl takovou zarputilostí, co jsem měl možnost vidět. Je tam s námi, je tam víc mužstev, takže my budeme bojovat až. A teď říkám, pro nás bude stěžení teďka ten další zápas. My se díváme na další zápas a uvidíme, co to přinese. A věřím, že to zvládneme naší spokojenosti. Další dotaz bude mít někdo? Pokud ne, děkujeme a budeme se těšit někdy příště. Na shledanou. Děkujeme, na shledanou.